Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, zahajuji 7. zasedání zastupitelstva obce Jesenice v roce 2012. Je přítomno 14 zastupitelů, čili je přítomna nadpoloviční většina všech zastupitelů. Tím pádem zastupitelstvo je usnášení schopné. Zastupitelstvo bylo řádně vyvěšeno a svoláno. A jelikož dneska máme na programu zatím 30 bodů, tak myslím si, že nebudeme čekat na opozdělce, pokud dorazí, tak jenom berme toto v potaz v zápise. Já, protože dneska máme 30 bodů, tak bych rád, abychom se ubírali vpředu konstruktivně, věcně a nevysilovali zbytečně nějakými diskuzemi, takže si dovolím navrhnout, že bychom ke každému bodu v rozpravě, každý, kdo by chtěl diskutovat k tomuto bodu, měl nějaké dotazy, tak by mohl mít maximálně 2 příspěvky a v délce maximálně 3 minuty. Má někdo proti tomuto návrhu, je to v souladu s jednacím řádem zastupitelstva, a kdokoliv může dát samozřejmě návrh na ukončení rozpravy k danému bodu, kdykoliv o tom se hlasuje, a již bez rozpravy. Takže jestli kdokoliv má něco proti tomuto, nechť dá jiný návrh, jinak děkuji, že budeme akceptovat tento můj způsob diskuze při dnešním bodech k jednotlivým bodům v rozpravě. Program dnešního zastupitelstva máme, byl vyvěšen na úřední desce, dostali jste v obálce. Já k tomu nemám žádné další připomínky, jen jsem obdržel e-mailem od pana Šoše požadavek na zařazení bodů, a to odvolání předsedy či člena kontrolního výboru. Takže chci se zeptat, jestli pan Šoš tady dneska není, ale protože toto bylo vlastně za pana Valu, pana Jarebu, zároveň tam byli citovaní v tom mailu, se chci zeptat vás, jestli tento bod zařadíme na dnešní den, když já jenom podotýkám, že pan Milan Zápotocký se předem řádně omluvil z dnešní schůze. Pokud tady není, tak si myslím, že já si také myslím, že jenom poprosím, aby to bylo v zápise, že teda to přišlo a tak to se s tím naložilo. Já myslím, že takhle bylo asi správně ještě. Jasně, můžete, když tak jenom nám ve zkratce říct, nebo jestli nechcete, nemusíte. To je ten důvod toho. Já myslím, že je to tam napsané. Pro nepřítomnost. Ne, já. Jo. Teď nevím, co jste myslel. Proč se tam bude projednávat? Ne, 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 jasné, dělat to uče Bezostinského je jasné, že je nevhodné, ale měl jsem na mysli důvod vlastně zařazení tohoto bodu, ale tak to nám způsobí. To asi nemá smysl. Takže ještě další bod, paní Funcová. Já bych chtěla zařadit na pěti záležitosti z finančního výboru k návrhu rozpočtu. Čili my jsme zařadili ještě bod, a to na vědomí pro to zápis finančního výboru. Tento bychom zařadili teda jako poslední bod před diskuzi. Souhlasíš, Šárko? Takže toto máme vlastně, jestli nemá ještě nikdo jiný další bod k zařazení na dnešní schůzi zastupitelstva. Prosím, je to jediný zařazujeme tento bod. Takže nemá nikdo žádný jiný bod, který je
který by bylo vhodné zařadit nebo naopak stáhnout. Myslím, že tomu tak není, tak nechám hlasovat o tomto návrhu programu zastupitelstva obce 7 v roce 2012. Myslím si, že není nutné, abych ho celý četl, takže kdo je pro schválení programu a v tomto znění? Děkuji, prosím dál. Je někdo proti? Zdržel se někdo? Ne, takže návrh byl přijat, děkuji. A přejdeme k bodu číslo 2, a to zvolení členů návrhové komise. Já si dovolím navrhnout za členy návrhové komise pana Tisa a pana Valu, jestli s tím souhlasí. Má někdo jiný návrh? Myslím, že ne, tak nechám hlasovat o tomto návrhu. Kdo je pro? Děkuji, prosím. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se někdo? Děkuji, čili tento návrh byl přijat. Přistoupíme k bodu číslo 3, a to je určení ověřovatelů a pořizovatele zápisů. Takže já si dovolím určit ověřovateli zápisu pana Janibu, jestli s tímto souhlasí. Ano. A druhým ověřovatelem zápisu pana Honzu Purkara. Děkuji. A ještě určím pořizovatelem zápisu zapisovatelkou paní magistru Hanu Albertovou. Takže tím pádem si jsme určili ověřovatele zápisu a přejdeme k bodu číslo 5, což je smlouva o převodu, bod číslo 4, odkoupení pozemku pod komunikací v ulici Akátová, což je úzká ulice, můžeme říct na Mladíkově, kde pozemky patří stále Hoznovrkovým. A protože místní obyvatelé z této ulice se na nás obrátili s možností vybudování bezprašného povrchu, protože zde stále je sice zpevněný, ale prašný povrch této ulici, tak jsme se sešli s Hoznovrkovými o tom, jestli budou souhlasit s provedením stavby na jejich pozemku, nebo spíše teda rovnou vykoupení tohoto pozemku. Dohodli jsme se na ceně běžné pod komunikacemi, tedy 210 Kč za metr čtvereční. Jedná se celkem o 1155 metrů čtverečních za 210 Kč za metr čtvereční. Je k tomu nějaký dotaz? V budoucnosti a to je fakt jako hodná se zpátky. Obec udělá teda potom finále? No určitě, to je všude finále, si myslím, že to vrátit se do té historie, to nemá smysl. Pokud to chtějí prodat za 210, zaplatám za to. To je to samý vlastně podobná situace v Horních Jirčanech, že jo? Pokud nebylo předobutovali území, tak v posadě odkázali do finálního povrchu, kterou se ještě upravili kanály, tak to proč to je úplně jiná situace, teď neexistuje žádná smlouva. Tady to dělá v zásadě obec, dohromady s těma lidma, že jo. Ty lidi odprodali nějaký části, lidi to posměňoval a pak tam zůstaly ty pozemky, nikde se ta komunikace udělala, nikde nedělala. Tady asi nadávalo mě lidí, tak se to prostě nedělalo. Takže, jestli je k tomu ještě nějaký dotaz, jestli ne, tak přečtu návrh usnesení.
zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje odkoupení pozemku parcelní číslo 143/160 katastrální území Jesenice u Prahy o výměře 1155 m² za cenu 210 Kč za metr čtvereční a pověřuje starostu obce Jesenice Pavla Smutného podpisem této smlouvy, která je nedílnou součástí tohoto usnesení. Má někdo nějaký jiný návrh? Pokud ne, tak nechám hlasovat o tomto změní návrhu, kdo je pro. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se někdo? Není tomu tak, návrh byl přijat, děkuji. Přejdeme k bodu číslo 5, což je smlouva o převodu nemovitostí, a to 67 m² z pozemkové parcely číslo 243/29. Osnici. Jedná se o pozemek pod cyklostezkou, který jsme zasmluvnili a uzavřeli smlouvu o smlouvě budoucí s tím, že až bude stavba provedena, bude vyhotoven geometrický plán a skutečný zábor odkoupíme nebo pronajmeme. V tuto chvíli postupně jsou zpracovávány tyto geometrické plány, čili toto postupně, jak je to zpracováváno, tak uzavíráme smlouvu buď na odkup nebo na pronájem. Čili tady s paní Hrachovcovou a Koenigsmarkovou byla uzavřena smlouva na 500 Kč za metr čtvereční, smlouva smlouvy budoucí, celkový zábor, trvalý zábor je 67 m², takže jde o odkup toho pozemku. Má tomu někdo nějaký dotaz? Takovýchto smluv postupně budeme přidávat více, čili předpokládám v lednu a na dalších zastupitelstvech. Tak postupně dostáváme do metrické plány. A se zeptám, ta cena se tam odrazila z čeho? Se odrazila tak, jak byla ve smlouvě o smlouvě budoucí. Takže, jestliže není žádný dotaz, tak já přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje smlouvu o převodu vlastnictví nemovitosti pozemku parcelní číslo 243/29 o výměře 67 m² v katastrálním území Osnice. Pověřuje starostu obce Jesenice Pavla Smutného podpisem této smlouvy, která je nedílnou součástí tohoto usnesení. Má někdo nějaký jiný návrh? Nemá. Děkuji, tak nechám hlasovat o tomto návrhu usnesení, kdo je pro. Děkuji, prosím vás. Myslím si dobře všem, tak všichni byli pro, čili návrh byl přijat. Děkuji. Přejdeme k bodu číslo 6. A to je návrh na uzavření smlouvy o provedení stavby cyklostezky ve třetí etapě cyklostezek. A to parcelní číslo 369/9 v katastrálním území Jesenice u Prahy. Jedná se o cyklostezku propojení vlastně stávající cyklostezky u kruhových objezdů na Horní Jirčany s místními komunikacemi u supermarketu Lidl. Toho se budou všechny tři body následné týkat. Takže toto je od manželů Strčilových. Ti zatím nechtěli, protože mají velký kus pozemku, čili by se to řešilo podobně v budoucnosti buď nájmem nebo buď prodejem pozemku. Nyní vlastně schvalujeme pouze smlouvu, kde souhlasí s provedením stavby na jejich pozemku s cyklostezkou, kde trvalý zábor je předpokládán za 70 m². Má k tomu někdo nějaký dotaz? K tomu řeknu, že máme v tuto chvíli zasmluvněné de facto, jak jsem říkal, že jsou tady tři body následné, tak víceméně je to realizovatelné jako jeden celek, čili můžeme v tuto chvíli vlastně pracovat na územním řízení a stavebním řízení, aby se místní komunikace od Lidlu napojily na stávající kusy cyklostezek u krových objezdů na Horní Jirčany a Psáry. Tak, jestli není k tomuto žádný dotaz, tak přečtu návrh usnesení, které zní, že zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje smlouvu o
schvaluje smlouvu o provedení stavby cyklostezky na pozemku parcelní číslo 369/9 v katastrálním území Jesenice v Prahy. A pověřuje starostu obce Jesenice Pavla Smutného podpisem této smlouvy, která je nedílnou součástí tohoto usnesení. Má někdo nějaký jiný návrh? Jestliže nemá, tak já nechám hlasovat o tomto návrhu usnesení. Kdo je pro? Opět, jestli jsem si všem dobře, tak všichni byli pro, čili návrh přijal. Děkuji. Přejdeme k bodu číslo 7, a to návrh na uzavření smlouvy o provedení stavby cyklostezky, či opět ve stejném místě, a to s ředitelstvím silnic a dálnic. Opět je to podobná smlouva, čili až po vybudování cyklostezky bude se řešit trvalý zábor, který by měl být opět v desítkách metrů čtverečních a případný odkup nebo pronájem předmětných pozemků pod cyklostezkou. Má k tomu někdo nějaký dotaz? Nemá, takže přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje smlouvu o provedení stavby cyklostezky na pozemku parcelní číslo 860/94 v katastrálním území Jesenice u Prahy a pověřuje starostu obce Jesenice Pavla Smutného podpisem této smlouvy, která je nedílnou součástí tohoto usnesení. Má někdo nějaký jiný návrh? Nemá, děkuji. Tak nechám hlasovat o tomto návrhu usnesení. Kdo je pro? Děkuji všichni. Opět všichni, čili návrh byl přijat. Děkuji a přejdeme k bodu číslo 8. Čili opět stejný případ, akorát se změnou takovou, že v tuto chvíli se nejedná o smlouvu o provedení souhlasu s provedením stavby cyklostezky na předmětném pozemku, ale odkup tohoto pozemku, protože se jedná o pozemek PK 392 o celkové výměře 381 metrů čtverečních. Zbyl by tam jenom malý kousek s majiteli, který je tuším 5, které zastupovala při jednání paní Cisová. Jsme se dohodli na ceně 350 Kč za metr čtverečních a tím pádem jsme koupili tento pozemek, který je vlastně ten, navazující na pozemek Lidlu, 381 metrů čtverečních za cenu 350 Kč za metr čtvereční. A k tomu někdo nějaký dotaz? To je struha pod Lidlem tady. Je to hned vlastně pod parkovištěm Lidla, směr na Horní Jirčany, čili my přes to půjdeme cyklostezkou. Oni nesouhlasili s tím, aby jsme kupovali pouze trvalý zábor, ale protože se jedná opravdu 380 metrů čtverečních. A to bude vyúšťovat až na ty starý Jirčanský, jo? Bude to pod celým Lidlem až k té silnici, jo? Ne, proužek je. Naváže to na parkoviště Lidla. Jo. Či dál vlastních pomyslných komunikací. De facto potom je záměrem v budoucnu napojit zase z druhého konce, kde končí cyklostezka za těma kruhovýma objezdama směr Horní Jirčany, tak napojit to až do Horních Jirčan. Takže to bude vlastně další etapa, kdy budeme řešit majetkoprávní vztahy, stejně jako jsme řešili tady tento úsek, aby vlastně ta cyklostezka kruhový objezd nebyla uprostřed ničeho, tak teď bude napojená na místní komunikace Jesenice a později budeme jednat v roce 2013 s majiteli pozemků směr Horní Jirčany. Já ještě tady mám na 5 metrů Mladíkov. Ano, takže můžu tomuto nejsou žádné dotazy. Druhý, když jsem se sešel právě s paní Cisovou, tak paní Cisová přišla s tím, že ještě není vypořádán jejich pozemek 5 metrů čtverečních zbylých na Mladíkově pod chodníkem, čili tam
samozřejmě já jsem říkal, my ten pozemek zase až tak moc nepotřebujeme, čili za cenu 210 Kč za metr čtvereční, tak jak je standardní, tak samozřejmě jde o 1000 Kč, tak to rádi vykoupíme, ať to zmizí z jejich AVčka, to byl asi jejich hlavní cíl. Takže to je 5 metrů čtvereční na Mladíkově pod podnikem. Čili to je součástí tohoto usnesení. Má k tomuto někdo nějaký dotaz? Jestli ne, tak já přečtu návrh usnesení. Čili zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje odkoupení pozemku parcelní číslo PK 392 v katastrálním území Jesenice od Prahy o výměře 381 metrů čtverečních od vlastníků za účelem vybudování cyklostezky od Lidlu k první okružní křižovatce za cenu 350 Kč za metr čtvereční a zároveň návrh na odkoupení pozemku parcelní číslo 143/656 v katastrálním území Jesenice od Prahy o výměře 5 metrů čtverečních, který je součástí chodníku Mladíkov za cenu 210 Kč za metr čtvereční. Má někdo nějaký jiný návrh? Jestliže nemá, nechám hlasovat. Ještě je tady římská 2. Pověřuje starostu obce Jesenice Pavla Smutného podpisem této smlouvy, která je... Jsou tam dvě samostatné smlouvy nebo jedna? Já si myslím, že se to dá spláchnout jedné, přesně tak. Tak smlouvy či smlouvy. Myslím si, že to může řešit jedna. Má někdo nějaký jiný návrh? Nemá. Kdo je pro schválení usnesení? Děkuji všichni. Všichni? Ano. Čili návrh byl přijat. Děkuji. Přejdeme k bodu číslo 2, což je bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 243/12 v katastrálním území Osnice. Jedná se o 766 metrů čtverečních. Bezúplatný převod od úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Je to v Osnici za čističkou odpadních vod směrem od Kocandy. Takže tady červeně uvidíme zvýrazněnou přezavěřenou. Za čističkou odpadních vod směrem od Mlýna vlastně. Takže je to cesta. Tak, má k tomu někdo nějaký dotaz? Jestliže nemá, tak já přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje návrh na bezúplatný převod pozemkové parcely KN 243/12 výměře 766 metrů čtverečních v katastrálním území Osnice od úřadu pro zastupování státu v věcech majetkových a pověřuje starostu obce Jesenice Pavla Smutného následným podpisem této smlouvy. Má někdo nějaký jiný návrh? Že ne, nechám hlasovat o tomto návrhu usnesení. Kdo je pro? Děkuji všichni. Děkuji, návrh byl přijat. Přejdeme k bodu číslo 10. To je opět bezúplatný převod od úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových, tentokrát v katastrálním území Jesenice u Prahy, a to parcelní číslo 143/972. Je to na Mladíkově. My jsme toto už tu měli na jednání zastupitelstva, kdy se jednalo o PKčkovou parcelu. My jsme toto schválili, nicméně požadavkem pro zápis do katastru nemovitostí převod bylo, aby PKčková parcela byla převedena do KNK. Proto byl vypracován geometrický plán
a vznikla nová parcela, a to s číslem 143972. O celkové výměře 1668 metrů čtvereční. Jedná se, jestli víte, na Mladíkově vedle Poslušných, kde léta parkují maringotky nebo cosi, AZ Elektrostav, myslím, že to je. A komunikace přilehlé. Je na tom rohu vedle Kořínka, jo? Tak, jo, přímo vlastně mezi Kořínkem a Poslušným. Takže jestli k tomu není žádný dotaz, tak já přečtu návrh usnesení. To zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje bezúplatný převod pozemkové parcely KS 143/972 o výměře 1668 m² v katastrálním území Jesenice úpravy od Úřadu pro zastupování státu ulice Majetkových a pověřuje starostu obce Jesenice Pavla Svobodného následným podpisem této smlouvy. Má někdo nějaký jiný návrh? Jestliže ne, kdo je kancel v tomto návrhu, jestli se někdo je pro? No. Děkuji všichni. Čili všichni, čili návrh byl přijat, děkuji. Pojďme k bodu číslo 11, což je opět smlouva s Úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových. Opět toto už jsme tu měli na jednání zastupitelstva, jedná se o pozemek pod základní školou, a to číslo 807. My jsme toto schválili, převod 1/22, protože tam je několik majitelů. Nicméně Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových chce vysloveně usnesení zastupitelstva, že zastupitelstvo souhlasí s obsahem jednotlivých odstavců článku 3 smlouvy o bezúplatném převodu, kde se v článku 3 odkazuje především na podmínku využívání daného pozemku ve veřejném zájmu, protože na tom stojí škola, vlastně tělocvičné školy, tak není možné v tuto chvíli ho využívat nějak jinak, čili nám určitě tento závazek by měl být pro nás lehce splnitelný. Čili má k tomu někdo nějaký dotaz? Jestliže ne, tak přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Jesenice souhlasí s obsahem jednotlivých odstavců článku 3 smlouvy o bezúplatném převodu podílu 1/22 stavební parcely číslo 807 v katastrálním území Jesenice u Prahy ve znění uvedené v příloze k tomuto usnesení. A Dýmská 2 ukládá odboru správy majetku a investic informovat Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových o přijatém usnesení zastupitelstva. Má někdo nějaký jiný návrh? Jestliže ne, tak nechám hlasovat o tomto návrhu usnesení. Kdo je pro? Děkuji všichni. Jednomyslně děkuji, návrh byl přijat. Přejdeme k bodu číslo 12, a to je návrh na schválení převzetí pozemků se stavbou chodníků a parkoviště na pozemcích od OR Development ve Zdiměřicích nového bytového komplexu ve Zdiměřicích na rohu ulic vlastně Hrnčířská a Listecká. Čili v souladu se smlouvou o spolupráci po kolaudaci předmětných staveb jsme se obec zavázala k odkoupení pozemků číslo 142/9, 138/10, 138/7 a 82/335 katastrální území Zdiměřice u Prahy a stavby chodníků a příjezdové komunikace na vedních pozemcích. Má k tomu někdo nějaký dotaz?
jestliže nemá, tak přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje kupní smlouvu na převod pozemku parcelní číslo 142/9, 138/10, 138/7, 82/335 v katastrálním území Zdivířice u Prahy a stavby chodníků a přístrojové komunikace na uvedených pozemcích. A pověřuje starostu obce Jesenice Pavla Smutného podpisem této smlouvy, která je nedílnou součástí tohoto usnesení. Je nějaký jiný návrh? Že není, nechám hlasovat tomto návrhu, jste se nikdo je pro. Děkuji všichni. Čili, je někdo proti? Zdržel se někdo? Děkuji, čili návrh budeme přijat. Přejdeme k bodu číslo 13, kterým je návrh na schválení darovací smlouvy na chodník podél Budějovické ulice od společnosti BME. Opět v souladu se smlouvou o spolupráci jsme se zavázali převzít vybudovanou infrastrukturu a chodník podél ulice Budějovická od kolaudace chodníku převzít do majetku obce. Čili v souvislosti s uzavřenou platnou smlouvou o spolupráci v tuto chvíli je tu tento bod. Má někdo nějaký dotaz? Jestliže nemá, tak přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje darovací smlouvu na bezúplatný převod stavby chodníku na pozemku parcelní číslo 823/3 a 674/4 v katastrálním území Jesenice u Prahy od společnosti BME Jesenice SRO a pověřuje starostu obce Jesenice Pavla Smutného podpisem této smlouvy, která je nedílnou součástí tohoto usnesení. Má někdo nějaký jiný návrh? Že nemá, nechám hlasovat o tomto návrhu usnesení, kdo je pro. Děkuji, prosím dál. Je někdo proti? Zdržel se někdo? Není tomu tak. Děkuji, čili návrh byl přijat. Přejdeme k bodu číslo 14. A to návrh na schválení kupní smlouvy na pozemek parcelní číslo 124/51. V katastrálním území Jesenice u Prahy. Jedná se o pozemek o rozloze 31 847 m² za fering léčiva podél Jesenického potoka přibližně 50-100 metrů. A to, který navrhuji zastupitelstvu koupit za cenu 515 korun za metr čtvereční a to za účelem vybudování multifunkčního sportovního areálu pro potřeby školy, pro potřeby veřejnosti a pro potřeby místních sportovních klubů. Pozemek je ve funkčním využití SR a částečně funkčním využití OV. Částečně menší část tohoto pozemku je v odborné půdě. Toto bychom patrně bude návrhem obce změnit tak, aby se mohlo využít celá plocha pro sportoviště. Záměrem je vybudovat na tomto pozemku travnaté fotbalové hřiště, okolo atletický ovál, ne asi o 8 nebo 9 drahák, ale stačilo by menší atletický ovál, hlavně pro potřeby základní školy a dále vybudovat
nějaké hřiště s umělkou na malou kopanou, variabilně pro další sporty a samozřejmě také do tohoto areálu zakomponovat skatepark a v budoucnosti etapizovat toto tak, aby bylo možné etapizovat, aby postupně bylo možno realizovat jednotlivé etapy a v posledních fázích budou případně nějaké tenisové korty, nohejbalové, volejbalové a podobně. Čili toto je dostatečná plocha pro to, aby toto všechno bylo umožněno. Je to za projektem NIMAS Development, čili za tímto účelem. Já jsem zároveň, mě to podal jesenského přístup je vyřešen, já jsem, než jsem, víceméně asi půl roku jsem na tomto pracoval, byl vyřešen i přístup k tomuto pozemku, čili po pozemcích právě, které v tom dalším bodě kupujeme od společnosti NIMAS Development podél Jesenického potoka. Čili zde je jeden přístup a druhý přístup je po tajemník na jeden tam ukážu. Jedná se o tento pozemek. Čili to z původní PKčkové parcely. Parcely byl vypracován geometrický plán na Kárenkovou parcelu tak, aby byla přesná výměra tohoto pozemku a nemuseli jsme později řešit, protože PKčkové výměry od Kárenkových se značně liší až kolika procentem, až 10%, čili z 32 000 metrů čtverečních by třeba se mohlo jednat o 3 000 rozdíl, čili my jsme chtěli, aby toto bylo zaměřeno přesně, čili bylo vypracování geometrický plán, přesná výměra, a to necelých 32 000 metrů čtverečních. Přístup je tady teda řešen, tady je čistička odpadních vod, zde je fering, zde je jesenický potok. Zde jsou pozemky v majetku obce, je to taková ta panelová cesta, na které má závazek ze smlouvy o spolupráci NIMAS vybudovat příjezdovou komunikaci v zámkové dlažbě do svého areálu. My toto měníme dodatkem číslo 2 na tak, aby tato komunikace byla v asfaltu, protože by měla navázat na cyklistické a potenciálně urbanistické okruh v tomto místě, čili původní záměr, který byl, že jí měl vybudovat 3,5 metru širokou komunikaci v zámkové dlažbě plus 2 metry široký chodník, měníme na 7,5 metrů příjezdové komunikace v asfaltu, ze které bude 2 metry vyčleněná cyklotresa pro cyklisty a inlinisty, ono to bude dostatečně široké, poněvadž zde bude příjezd pouze k lokalitě Jímastu, což je zhruba 10 nebo 11 rodinných domů a zde ke sportovnímu areálu. Druhý příjezd je zde, což je vlastně další etapa cyklostezek. Náš záměr je vybudovat zde cyklostezku k jesenické škole, která se napojí zde na místní komunikaci, na štopcům ještě severním směrem parkovníku, zde na Zdiměřice, čili tady bychom se napojili na ulici tuším Albatrosovou ve Zdiměřicích, čili tady pro pěší cyklisty a inlinisty by byl tento pozemek bez problémů dostupný jak pro Zdiměřický, tak pro Jesenický. Pro automobilovou dopravu, to je obecný pozemek. Pro, tady teda máme ještě, musíme vyřešit, propojení, tady není jeden obecní pozemek, některé jsou v majetku PVK, respektive přivladěče Želivka, takže toto musíme vyřešit. Nicméně toto je v majetku obce, čili de facto alternativní příjezd z ulice Na Průhoně, vlastně podél pozemku plánovaného pro jesenické vzdělávací centrum, je možný další příjezd na tento pozemek, který v tuto chvíli kupujeme pro sportoviště. Čili tady vlastně ta alternativa příjezdu, jestli by se to řešilo jednosměrným provozem nebo jiným, to už je opravdu na odpovědnicí. Ale příjezd vyřešen je. Je vyřešen i napojení na sítě na tento pozemek,
kde v majetku obce, samozřejmě Jimas má závazek předat sítě budované obci, nicméně nechtěli jsme na toto čekat, čili tady sítě je budovací od majetku obce Jeste, čili vlastně tento pozemek je jednoduše napojitelný na sítě právě přes pozemky, které kupujeme od Jimasu. Dalším návrhem usnesení to jsou tyto 1, 2, 3 plus oddělený pruh v pošíře 5 metrů z tohoto pozemku. Čili zde máme napojení na sítě. Jaké je stanovisko stavební komise? K nákupu pozemku? No tak k projektu, že jo? Projekt žádný zatím není samozřejmě, my musíme říct koupit pozemku. Za kolik za metr, já jsem přesně 515 korun za metr čtvereční. My jsme se dohodli na 500 korunách samozřejmě, ale v souvislosti s daní z převodu nemovitosti ve výši 3%, kterou stejně samozřejmě musí zaplatit dle zákona prodávající, ale ve finále, co jsem povídal, vždycky je to v té ceně obsaženo, že vlastně platí kupující, takže je tam ta cena 515 korun za metr čtvereční. Pane starosto, vím, že má přijít, vím, že od nějaké doby bude daň z nemovitosti 4% a bude ji platit kupující. Od příštího roku. Ta smlouva bude uzavřena ještě letos? Ano. V pořádku. Je to z tohoto důvodu, jo, já to předkládám z tohoto důvodu. I z tohoto důvodu celý tento proces je naplánovaný tak, že v tuto chvíli uzavíráme smlouvu kupní. Celková částka činí 16 milionů 401 tisíc. Samozřejmě je to obrovská částka, ale je to investice, která se určitě, si myslím, dneska. Je to naplánováno tak, že první splátku toho pozemku ve výši 5 milionů 300 tisíc platíme do advokátní zkouškovy s tím, že advokát, jakmile bude pozemek celý přepsán na nás, tak uvolní advokátní úschovu 5 300 000 straně prodávající a my budeme převedeni pozemek na naše majetku. Toto by mělo proběhnout, jak tady píšeme, do prosinci roku 2012. Jinak druhá splátka je plánovaná do 12 měsíců od uzavření kupní smlouvy, čili proto v návrhu rozpočtu je druhá splátka na rok 2013, a to je vyšší 5 530 000. A třetí splátka je 5 570 000 do 24 měsíců od uzavření této smlouvy. To znamená, mělo by to být do prosince 2014. Nechtěl jsem to natahovat do dalších volebních období, tyto závazky, že by měly být vyrovnány v našem volebním období. Nezatíží to nijak náš vlastně rozpočet v tuto chvíli. Na rozpočet 2013 je druhá plánovaná. V tuto chvíli první splátku nebereme si úvěr, máme prostředky k tomuto naspořených v minulých obdobích, takže můžeme vlastně na toto uvolnit částku 5 300 000 Kč. Je to součástí rozpočtového opatření, který je v dalších bodech. Tak, jestli jsou k tomu ještě nějaké dotazy. Já se zeptám teda na tu daň. Předpokládám, že i ty další splátky se netkne teda ta změna té daně. Tam je důležitý datum. Ne, ale důležité je datum vkladu. Ne, samozřejmě platí se daň z převodu nemovitosti, platí se buď z odhadní ceny nebo. Ale důležité je, že ke dní vkladu. Ke dní vkladu, to je to, co paní Počkovou zajímá. Jenže zápis bude v letošním roce. Vklad bude pro. Na katastr bude dáno letos, jestli on založí, uděláš v lednu, tak rozhodným den pro podání. Ano, ke dní plomby, ke dní podání, pardon. Vznikají právní účinky vkladu. Tady máme tak, aby to bylo v prosinci. Já se zeptám ještě na jednu věc, jestli ta daň teda od nás, jako z části třeba té druhé splátky, která bude přesunutá, která byla zaplacená, protože v případě... Ne, tohle je záležitý.
Ale platí ještě. Se vědí, že jsi divadla. Tohle zákona dání z převodu nemovitosti platí... Platí prodávající ze zákona. A kupující je ručitel. Kupující je ručitel a samozřejmě by se to hradilo z poslední splátky, o to by se ponížila poslední splátka, takhle výkladu právníku. Vás bych chtěl jenom upozornit, že tady říkáte nepřesnosti. Tu daň budete muset zaplatit, jakmile to bude převedeno. A z žádných splátek postupně, ale ne. To je za prvé. A za druhé se to platí z vyšší ceny, buď to z odhadní, anebo se smluví. Ano, to jsme řekli. To jo, ale zaplatí se to najednou. Ano, ano, to jsme řekli, že se zaplatí to v prosinci a v případě, že nebude uhrazená daň z převodu, nemůžete si my jsme učitelé, ano, pravdu, je to pravda, ale my v případě máme z čeho čerpat, kdyby jsme ji museli platit, ale myslím si, že k tomu nedojde. Prostě není tady udělána ta bezpečná varianta, že to jde rovnou na účet toho člověka. Dle vyjádření právníků, který se k tomuto vyjadřovali, úplně stejnou jsem měl poznámku, tak bylo tak, že my potom máme oprávnění si to započíst jako pohledávku. Já si teda nejsem jistá úplně jako standardní je, že výše stává do stávkové v slově a je odložená ze strany člověka v momentě odhadu nebo ale pokud o tom, že se můžeme my zapisáhnout z druhého třetí splátky, nebo ne, to 16 milionů, 3%, můžeš se myslet, že že si to nechat jako zádrží, ale mělo by to být v té kupní smlouvě uvedený. A tak to může, jako samozřejmě standardně do kupní smlouvy se dává, že se prostě ponechává někde na depozitu, dokud to nezaplatí, anebo to platí přímo advokát. Že? Já si myslím, že detail té smlouvy asi úplně jedno, to tady přece nebudeme řešit. Já myslím, že pan starosta to nějak asi dořeší a podepíše. Já si myslím, že prostě za 500 korun, za který to kupujeme, ten pozemek je úžasná cena, tedy pojďme to schválit a nebavme se tady o tom, jak budeme převádět a kdo bude platit jakou dáň. Já si myslím, že dostatečně to bude ošetřený, ne? To nám si pan starosta může slíbit a pojďme od toho. Děkuji. Takže já přečtu návrh usnesení k tomuto bodu. Zastupitelstvo obce Jesenice schvaluje kupní smlouvu na pozemek parcelní číslo 124/51 o výměře 31 847 m² v katastrálním území Jesenice u Prahy. Schvaluje smlouvu o advokátní úschově peněz a listin a pověřuje starostu obce Jesenice Pavla Smutného podpisem této smlouvy, která je nedílnou součástí tohoto usnesení. Jenom řeknu, že ze strany prodejců jsou listiny podepsané, smlouvy jsou podepsané, z mojí strany nejsou podepsané, čeká se na usnesení zastupitelstva. Má někdo nějaký jiný návrh? Já můžu se teda zeptat ještě teda? Dva dotazy. Rozprava. Tak čí je to akce teda? Proto to je tvoje akce, dílo to já o tom vůbec mluvíš, že si něco takový... Vy se vlastně nezajímáte o dění v obci, to je pane doktore. No tak jistvá ani věsnickým kurýru, o tom není ani slovo, ale je to velká akce. Já nevím teda, Michale, jestli si kupoval někdy pozemky za poměrně slušnou cenu, tak bych to asi netroubil, že kupuju za takovouhle cenu pozemek v zastavitelném území a víceméně jediný téměř vhodnej pro nějaké centrální sportoviště, tak to psát do Green. To ti připadá vhodný? Tak je to jako sportoviště, to není asi tak atraktivní. Je to pozemek. Přesně, budeme informovat veřejnost, tak to schválíme, anebo neschválíme. Že to myslí tak, že ani on se zastupitel nevěděl o jakýmkoliv jednání a o tom, že se o tom uvažuje, řekla by, že tohle bylo. To se tady promlátil. Já jsem se o tom třeba dozvěděla minulý pracovní zastupitelstvo. Já bych tomu přesně teď k tomu chci říct, že pokud si dobře poslouchal, tak jsem všechny zastupitele o tomto stejně jako paní Čmelíkovou informoval.
na poradě zastupitelů minulého úterý. Za okamžiku, kdy byly podepsané smlouvy ze strany. Ale jsi informoval nás akorát. No. No a koho jiného bych měl než zastupitele informovat? Třeba jako ostatní zájemce o pozemek. A za 800 prodavců. Takže on nerozumí, jako proč se o tom nemůže zařejmě hovořit a takhle výhodně. Abych asi odpověděl, že akce to byla rady, ne, která to připravila. Tělo, a tím jsme vypořádáni s dotazem a můžeme jít dál. Tak jo, ještě nějaký jiný dotaz, tak nebudu číst znova návrh usnesení. Má někdo nějaký jiný návrh? Jestliže ne, nechám hlasovat o tomto návrhu usnesení, kdo je pro. Děkuji, prosím dál. Někdo proti? Zdržel se někdo? Děkuji, čili návrh byl přijat.